show, kde budeme mixovat zkušenosti z praxe se zábavou a s dobrou pizzou. Dneska si budeme povídat o tom, pro koho je přístupnost, potom probereme jednotlivé handicapy. Mám připravený sluchový handicap, pohybový, zrakový a speciální kategorii nevidomí uživatelé. Já tady budu chvíli povídat o TypeScriptu, proč by vás měl případně zajímat, nebo proč si myslím, že je zajímavý. V podstatě veškerý kód, který se nachází v rámci těchto tagů, je poté vlastně transpilovan právě do toho Pythonu.